Stydím se za svou vlast, když jde o téma korupce. My vytrvale obsazujeme potupná místa na celosvětovém žebříčku vnímané korupce, které zveřejňuje organizace Transparency International. Naše korupce stojí obrovské peníze nejenom občany u nás, ale po našem vstupu do Evropské unie také daňové poplatníky třeba ve Finsku nebo ve Velké Británii. Podobně na tom jsou bohužel i další nové členské státy Evropské unie. A není to náhoda. My sdílíme společnou historii asi 50 let diktatury a bezpráví, kterou jsme ještě pořádně nespracovali. A tady nám může pomoci Evropská unie. Chci, aby Evropský parlament podrobně zkoumal příčiny a rozsah korupce v nových členských státech Evropské unie a aby přišel se strategiemi na její účinné potírání. A co se týče speciálně České republiky, mám dva recepty na výrazné snížení korupce u nás. Jeden vám teď prozradím a druhý se nechám na příště. Chci, aby u nás byla zavedena 50% kvóta pro ženy v politice. Ženy totiž u nás nikdy nebyly součástí mocenských struktur a neměly šanci si vybudovat korupční sítě. Pánové, je čas pustit dopředu dámy. České ženy totiž jsou nejenom pěkné, ale i chytré.